aby si se tady moc nemotal. Pak... Mám to komentovat. To je tam slyšet. Jasně, no. Musíš, musíš. Pojď, Rusle. Ještě tam fixne baterka, hele. Mendo! Naše sliny. Mendo! Jdem! Jdem! Tady odsaď to mám brát všechno. Tu jsou! Není to daleko, bude to tam vidět něco. No, tak mě pak přibliž, tam je takový to kolečko, víš? Jirko, za tebou, jo? Mám! Počítáš jak Chirákovi, no. Kluci, papír je s nejslabším mančaftem. Do kuře, pivo a cigáro, viď? Ještě měl vej dortík. Dortík. Tam nejde o to jedna jedna, tam jde o ten výkon. No, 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 no. To člověk asi. Jinak jste hráli pěkně, ale. Až na tenhle zápas, no, škoda. Jinak jste to vyhráli, mě nejvíc bodu. Bez ztráty, no. Tak příští rok už jsem stejně můžem, tak je to jedno. Proč byste se nemohli? Proč? Proč bychom vás nepozvali, neblázni? Jsme rádi, že jste přijeli. Tak jo, za rok, neboj se. Ty kuřata, ale. Ty tady jsou furt. Jo? Hmm. Tak to je bomba. No jo. To může... Pískáš to vůbec? Hrochu. Jo. Čeká, to vypnu. No? Kájo.
Tak, pojď, pojď! Dobře, Míro! Ne, to viděl. Ne, jsem to viděl. A když to pískáš, ale tak... Ale byla na těle přímo zase, víš? Ale byla takhle, jo. To se nepíská nikdy. Tam kopou červený. Aha, 2 metry, jo. Tak metr. Nevidím nic. Ruka! Měl zabít, ne? Tady to vypnu takhle zase.
Čověče, ale já to musím někomu předat, mě to strašně bolí, já nemůžu stát. No ale to někomu dej. Jo, já to někomu předám, já to vyštám. A filmuj to. Filmuj furt Merunu. Olda. Olda, Olda. Olda. Zůstaňu hráče. Karel, Karel. A pojď. Prýdek, prýdek, Pepík. Tady Pepa. Olda, Olda. Vole, tam máš 10 možností, ty vole, a zahraješ to takhle tady. Nevíš, jak ti to ukazoval, nevíš, jak to říkal jsi, že pro nějak si to nevím. Stopuje. Já si to nepamatuju, já jsem trošku ne to. No, no, nevím. Červený. A jenom pauznout. Co? A pauznout. No, no, to je to. Tím červeným, no, jenom pauznout. Pak to zase pustíš tím. A tady len máš taky, ne? Na tom Lensu. Jo, jo. Ne? Já nemám brýle, takže tam nevidím. Víš taky, nebo? Kriko. Roman. Jen to spolu. Já jsem chtěl navíc. Já jsem pro balon. Co? Jsi nejde pro balon. Kdo? Kriko. Pojďte, pojďte couvnout. Dobře, Honza, výborně. Počkej chvilku, Peťo, prosím. Tak já jdu, Peťo, pojď. Počkej, jako on, jde, vše, koleno. Co tam zadrž, víš? Jdi nemalý Jirku, jo?
Říkám, když nemůžu, tak radši vystřídáme. Ani jednou už se nenabít, na to říkám, máme zvěrku. Středo, jak jsi říkal s tím pauznutím? Tady, tady znova. Mám to pauznout. No, ještě. Tak co z toho je, no tak... Pojď Honzo! Jirko! Honzo! Honzo! Dobře! Hej! Hezký, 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 po rohu, jo? Máš, Karle! Pojď, nebo. Rychle si přiběhni. Dobrý, dobrý, výborně, stačí vrát. Pojď, že to už jdeme, jdeme, jdeme. Dobře. Dobře, vrát se zpátky, rychle. Hezký vrátko. Ještě můžeš. Ne, Ruslan, nepustí to hned. Dej si balonek! Bracha! Zabáma, zabáma to! Bracha, pojď! Tam sám, no. Já bezu. Vypálně, ale. Já bezu.
To si píš? Bacha. Bacha.
Ty jsi byl, když startují Babetu. Pojď. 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 Poj
do něj. Nenechat hrát. Výborně, to je ono, ale Karel, gol a je to vaše. Jarda by byl v offsideu. Nebyl to Jirka. Já pro Mirku. Dobře, já sám. Dobře, já. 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 Dobře, já.
tam jsem zády, já jsem to nikdo už jí měl dávat. Tak David se mi pokud vyzal, David je pozičně, pozičně. Nelsa! Nahoru! Jo! Dobře, výborně! Jo! Hezky se vyhrál teda. Bravo, pěkný. To bylo pěkný, to je hezký. Dobře, ten já to musím přestat. Víď? Já to máme. Ty vole. Teď je to jasný, ale. Teď je to jasný, ale. Byl, on se vytáčel ven. Ne, ty vole, je to, já neviděl jak to. Ty vole, kurva. Tenhle byl taky začáru. Malinko. Ty ve nejdu šance. To. Tebe pehli. Jarda. Bravo, bravo. Hezká byla.
Karlo jsem. A jo. Dobře. No? No. Zmárané. Kájo. Byl. Pak jo, co? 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 Pak